Dávno již strouchni věli královské lodě nazývané galérami nebo také galejemi, ale prostý lid říkal trestancům v okovech stále ještě galejníci. V kamenolomech u Toulonu jim byly přidělovány ty nejtěžší práce, často i takové, které byly zcela beze smyslu. Dozorci tomu říkali po starém galejním zvyku veslování proti větru. Javerový otec a syn. Tady vidíš, že? Tam na to pozor. Nezdá se, ale už dvakrát se pokusil o útěk. Pozor! Počkejte! Jsme tady! Počkejte! Blbouni. Pojď sem. Ukaž tu nohu. Měl jsi napilované, ty pse. Chtěl jsi zdrhnout, co? Dostaneš 3 roky navíc, ty galejníku. Odvejte ho. Tento trestanec se jmenuje Jean Valjean. Odsoudili ho na 5 let nucených prací, protože ukradl kus chleba. Pokus o útěk. Už 3krát. Nebezpečný zločinec. Nebezpečný. A kolik dostane navíc? 6 let. Jean Valjean se pokusil o útěk ještě 2krát. A když mu konečně nadešel den svobody, měl za sebou 19 let nucených prací. Tvoje věci, Valžáne. Pořádně se umí, zajdi goliči a pak odvšivit. Tady je vyúčtování. 109 franků a 15 sů. Podepiš. Ne, to nesouhlasí. Podle mě to má být 140 franků. No je, ale se strážkou 24 franků za neděle a svátky. A 6 franků 50 sů dělají městský daně. Podepiš to. Tady máš svůj pas. Kamkoliv přijdeš, předložíš ho četníkům. Jestli ne, deportují tě naspátek. Rozuměl jsi? Poslyš. Jestli tě čepnou při krádeži, máš to doživotně. Kdybys vytáhl nůž nebo jen hůl, přijdeš o hlavu. Nezapomeň na to, jinak mě zase uvidíš.